Zápas s Táborem bude hodnotit Stanislav Frhl. Stano, jak by si celkově zhodnotil dnešní utkání? Tak myslím si, že jsme byli jasně lepší a moc jsme k ničemu nepustili, když jsme nedělali nějaký zbytečný chyby a myslím si, že je dobrý od nás. Poměrně brzo jste se dostali do vysokého vedení, tak jak bylo potom těžké udržet koncentraci vlastně? No tak tady těch zápasech je to těžší, ale trenéři nám k tomu prostě furt něco říkali a myslím si, že jsme to zvládli jako celkem dobře. Ty jsi byl osobně u dvou branek, tak mohl by si fanouškům přiblížit obě dvě ty situace? Tak jednou jsme si to tam s Ozim hezky vyměnili a mířil jsem mezi nohy a po druhý vlastně mi to Jumba dával před bránu a tak jsem to tam jako nějak ťuknul a znova mezi nohy to prošlo. Zítra vás vlastně čeká zápas Chomutovem, pro tebe speciální, už po druhé se vlastně setkáš s týmem, který tě vlastně vychoval, tak proběhnou i třeba nějaký sázky nebo nějaké ecování s bývalými spoluhráči? No tak upřímně, já těch kluků moc úplně tam neznám nebo znám, ale nehrál jsem s nima, takže jako asi ne, jako těším se na to, je to něčím zajímavý, ale že by bylo nějaké hecování, to úplně moc ne. Pro mě jako v play-off hrajete dva zápasy během dvou dnů, je to sice jenom příprava, ale přece jenom máte jenom 24 hodin na odpočinek, tak jak je to těžké třeba se na ten zápas připravit, dobře se odpočinout? Tak je to těžší ještě, když se hraje takhle večer, že vlastně ráno je hned zase rozbruslení, takže to moc nenaspíte a po zápasech ještě nemůžu moc spát, takže je to takový to, ale to je prostě jako, je to naše práce. Díky. Taky děkuji.